lidi, já s váma a vítám vás u tady toho vlastně videa. Tohle je vlastně nová série ze serveru cloudplay.cz, což je vlastně SMP server na verzi Minecraftu 1.17.1. No a dneska se to zahrajeme a bude vlastně tady to vlastně dá se říct série, takže pomenuje se to cloudplay.cz a vložím si sem IP adresu. Taky dám si to nahoru. Nic nevidím. Kde jsem přihlášený? OK. Že Givert... to. Jo, byl si pod tím... Givert je vlastně majitel této serveru. To možná to. Zdravím. Zdraví a mává u toho. Já fakt nevím, jak se tam dostanu prostě. Dobře, vypadá to tady hodně pěkně, ale chci survival. Anzolat. Jo, takhle je, já už tam jsem, tohle jenom spawn. OK. A jo. Já jsem fakt úplně blbej, hej. Tady už to začíná. Ježiši, jdi to háje. Jdi to háje. Fuj, nebouchy, prosím, to je nechci zničit. Co to je? Spojnky na nás dům. Jo, hezký. Takže, si chci najít nějaký hezký místo, jako. To by ho doma. OK, teď jsem to právě vlastnul. Zničit bloky. Taky nějaký dům, dámhle ender, no fuj. Já bych docela potřeboval postel. Já bych chtěl mít docela hezky žlutou postel. No. Tak. O, tady něco je. Ježiši, nech mě. Tohle něco je, co to je? Je to KFC! Chytrý. Pěkný. Tohle spíš procházka po tajném světě a další epizodu už začneme hrát konečně. To vás pořádně. No, teďka hlavně potřebuji nějaký strom. No už bude za chvíli to. Den 6186, no tak to je hustý, jo. Tak jako je vidět, že ten svět, že ten server neustále běží. Spolu se tam vytvořím něco, nějaký ty nástroje už. Mně se docela hodil najít ovci, protože bych docela potřeboval vlnu a nějaký maso. Jsem docela hladovej. No tak to stačí. Tak, crafting table konečně. Tak. Crafting table. Loďka. Nech mě. Jo, chcípnu, jo. No, tak to bude váj. Jsem mrtvej. OK. Jo, hele, já můžu napsat lomeno back. No, jako něco bude spokojený s tím, že já to zatím žiju. No to musím zničit prostě. Dobrý, pryč. Jdu pryč. Moje oblíbené místečko je prostě buď na pláni, ale tam může to bude váj, nebo u poušti, nebo u savany. Jako asi tak nějak, no. Takhle z toho důvodu, že je tady ta rezidentka, tak si můžu udělat, že je rezidentku, ale tady jde úplně o to, že naštěstí mi to někdo musí rozgrýfovat, tak pokud to budu mít tu resku. No, už plavu. Je mi pokoj. Tak, kde jsme teda? Jo, Ice Peaks vlastně, já jsem na to zapomněl. Jsem říkal, že už úplně zapomněl, jak se to jmenuje. No, tady to velmi miluju. Tak jsem se jako, že mi to dá nějaký damage. Jsou tady docela velký jeskyně. Ale jako hodně velký. No jo, vlastně teď oni to... Jo, já jsem blbec. No, dobrý. Já jsem se úplně zarazil, protože jsem si teďka úplně jistý. Jsem sakra na to. No jo, jsem sice 1.17, ale zapomněl jsem na to, že v té verzi vlastně nejsou lašky, ale jako jsou trochu rozšířený ty jeskyně, že jo. Nebo jakože stejně to dneska nenajdeme, protože si myslím, že ještě budeme i v příští epizodě hledat.
Já se reálně snažím najít nějaký hezký místo, když to tady dneska nenajdu. To je mi jasný, že jo. Jako tady ten server teda bude hodně dobrý, no. Chci na něm hrát fakt jako hodně dlouho. Že do té doby teď to půjde, takže doufám, že tady z toho bude fakt hodně, jako, hodně dílu, jako. Tam je dvička. Já bych si možná mohl stavnout Optifine, abych si mohl pak dát lepší to render distance. Jenom jako pro vás, pro fanoušky. Ježiši Kriste, fuj. Tady je to plný, úplně za mě, vle. Ale lední média. Ježiši Kriste, ne, nech mě, creepere. Boukni u toho medvěda. OK. Pryč. Ježiši, ne. Další medvěd, no. Dobrý, jo. Pavouci ale přes den neutočil. Naštěstí. Takhle vždycky dělám v nějakém survivalu. Prostě takhle si první hledám nějaký pěkný místo, kde se prostě zabydlím. To je prostě pro mě úplně normální. To je mega dlouhý třeba. Ale vesnička. OK, tak to je pilejčlý věž dokonce, tak v odsud bychom mohli získat nějaký suroviny. Ono se určitě bude hodit. O, to chce. Aha, on tady už někdo byl, no. To je chvíli škoda, no. Tak to už asi je pryč nahoře, ten poklad, co tam má být. To už bude pryč, to už tady někdo byl přede mnou. No, pochopitelně. No počkat, teďka opatrně, abych se nezabil a byl dole nejrychleji. Hop. Sakra, nech mě. Dobrý. Sakra, to jich je ale víc. Wow. Jak si jiný biom? Prosím. Mr. Joger je tady. Se to vždycky dělali takhle. Na Lama Survival 1. No, podívejte, jak to všichni znají. Takhle, asi to video ukončím, hned jak začne jako tma, protože reálně ono už jako není tady úplně co řešit. Prostě další pokračování toho je to, že vlastně další epizodě určitě zase budeme hledat. Hele, tam je hodně stromů. Ale neustále to zasněžený, že jo. Tak jako voní těch bojů mu teda v 1.18 bude jako hodně. Takže pokud se vám tady ta první epizoda líbila a chtěli byste jako další videa z tady té série, což jakože budou, ale chtěl bych, abyste mi to vlastně nějak potvrdili a dali tady odběr a dali tady like. Budu moc rád, když tady třeba bude 10 lajků a asi tak. Tak to je všechno a já se tady s vámi loučím a zatím čau.